Good morning. That was beautiful. Good job. Hrozně dobře jste hráli, líbilo se mi to hodně. First of all, I would just like to say on behalf of Kutless, we are so honored to be here in your country. Na začátku bych se s vámi chtěl podělit o to, že jsem hrozně rád, že my jako kapela tady můžeme být v téhle zemi. And we are honored to play here at United Festival. A ceníme si toho, že můžeme hrát na tomhle United Festivalu. And it's very encouraging to look out and see so many volunteers. A je hodně povzbudivé pro mě vidět, že tady je tolik hodně dobrovolníků. Because people like you really do make these festivals happen. Protože lidi jako vy, to jsou právě ti lidé, kteří dělají tenhle festival, kteří ho tvoří. Your patience and your hard work throughout the week, how you try to have a good attitude with one another, it really pays off huge. A já bych chtěl říct, že si myslím, že ta vaše trpělivost a těžká práce, kterou tady odvádíte, je vlastně něco, co se ukáže na tom festivalu. To se tím projeví. And I know it's a big blessing to Tomas and the whole staff. A já vím, že to je požehnání pro Tomáše a celý ten organizační tým. I just wanted to tell you a little bit about myself this morning. Chtěl bych se s vámi sdílet o něco málo o sobě. And why I think it's so important to do festivals like this. A proč si myslím, že je důležité dělat festivaly, jako je právě tenhle. Where I live in Portland, Oregon, in the United States. Já žiju v Oregonu, což je v Portlandu, což je v Oregonu v Americe. It's the least amount of Christians in all of America. Je to místo, kde je nejméně věřících lidí z celé Ameriky. It's the least amount of churches in all of America as well. A stejně tak jako málo sborů je tam. And I don't just mean buildings, because there's like church buildings, but people, the church. Ale nemyslím jenom ty místa, kde se lidé schází, ty domy, ty církve, ale myslím ti lidé, kteří do těch sborů chodí. Having the, yeah, good translation. That was accurate. I know for sure that was accurate. Having the faith to do a festival like this in an area where I know Christianity is so uncommon. Like finding people who share faith with you is very uncommon. I know what that feels like. Já vím, že je hodně těžké dělat festival na místě, kde je hodně málo křesťanů, kde jsme vlastně hodně nevěřící země. A on ví, já vím, jaké to je se cítit, být v téhle pozici, že tady je málo křesťanů. But I guarantee you, there's kids coming to this festival who are just like me. Ale já vám můžu garantovat, můžu vám slíbit, že jsou tady lidé na tomhle festivalu, ty účastníci, kteří jsou přesně jako já. I grew up in a family where nobody was Christian. Já jsem vyrostl v nevěřící rodině. My dad left when I was 1. Můj tatínek nás opustil, když jsem se narodil. I grew up with just my mom. A vyrostl jsem jenom se svojí mamkou. And a bunch of men throughout my childhood. A ještě hodně mužů, kteří se prostřídali mým dětstvím. One of whom stayed around most of my childhood from age 6 to age 11. Od 6 do 11 se mnou tam byl jeden muž, který mě hodně ovlivnil. But it was horrible. He was abusive to me. Tak mě neovlivnil, tak tam jenom se mnou celou dobu byl a trápil mě. And that anger and fear ruled my childhood. A myslím si, že zničil celé mé dětství. I didn't know what hope and joy felt like. Já jsem ve svém dětství vůbec vlastně netušil, co je naděje a co je víra. I didn't know what it was like to see life through the light of the world, Jesus Christ. Neměl jsem ani trochu tušení o tom, jaké to je vidět tu víru, vidět to světlo. And that led me to do a lot of wicked things in my life as I got older and became a teenager. Tak teď vám řeknu něco o těch špatných věcech, které se mi staly v životě. I turned to drugs and alcohol. Spadl jsem do drog a do alkoholu. And violence myself. A ubližování se sám sobě. And I was just a really miserable person. A byl jsem opravdu zničený a strašný člověk. At that time in my life, music was God to me. A ten čas byla hudba Bohem pro mě. And I worked really hard at it. A hodně jsem na tom pracoval. I was in a band, and at age 17, we had a concert and a party afterwards, and I got alcohol poisoning at the party. Byl jsem v kapele a v 17 letech jsem měl velký koncert, po kterém jsem dostal otravu alkoholem. And that night, I felt horrible. Not just physically from the alcohol poisoning and blacking out, but horrible spiritually, emotionally. A tu noc jsem se cítil opravdu hrozně, nejenom po fyzické stránce, ale po psychické stránce také. I felt like I had become this person I had no respect for. Já si připadal jako člověk, pro kterého nemůže mít nikdo, koho nemůže nikdo respektovat.
I felt like I couldn't tell where my future was going. Vůbec jsem netušil, kam se blíží moje budoucnost, kam míří. And that was really scary to me. A hodně jsem se toho obával. But Ale I had some Christian friends in my life who were just kind of always there. They would come by and they'd be like, James, we love you, man. A naštěstí jsem měl kolem sebe hrozně moc křesťanů, kteří vždycky přišli a říkali, Jamesy, my tě milujeme. Which always threw me off because I was like, what do you mean you love me? A já jsem vždycky tak jako, co jako myslíš tímhletím, že mě miluješ? You don't know me. Ty mě ani přece neznáš. But you know what? Their faithfulness and their persistence in just being a part of my life and sharing their faith and their love with me really helped. Ale hodně mi pomohlo právě ta jejich víra, to, že se mnou sdíleli ten jejich život. They would ask me to go to church with them and I would always say no. Vždycky se mě ptali, jestli s nima nechci jít do sboru a já jsem vždycky řekl, že ne. And they'd be like, we have pizza. A pak teda byly jako, že má bude tam pizza. And I'd say, I don't care. A já jsem říkala, mě to je úplně šumák. I can go get a pizza. A já si můžu koupit svoji vlastní pizzu. Side note real quick. Side note from the story. Pizza is not important. Your faith is important. To je jenom taková poznámka. Don't lure people to church. Že pizza vůbec není důležitá. Anyway, it was at that time in my life, at age 17, when they finally, they had been inviting me all along, but I finally listened to them. Tak v tom věku právě, když mi bylo těch 17, tak jak mě pořád pozývali do toho sboru, tak jsem nikdy v podstatě nešel, ale v těch 17 se něco stalo. I had hit a place in my life where I was able to humble myself. Já jsem měl místo ve svém životě, kdy jsem mohl se pokořit. And follow this urge, this calling that I felt to go with them. A tak nějak následovat ten hlas, který ke mně mluvil. That night, their youth pastor spoke about the parable of the prodigal son. Tu noc tam byl pastor, který mluvil o ten příběh, to podobenství o marnotratném synovi. And I really felt the Holy Spirit touch my heart that night. Já jsem cítil, že tu noc se mě Duch Svatý dotkl. In the part of the story where it says that the father was watching and waiting for his son's return. To je takový ten příběh, jak se ten marnotratný syn potom všechno, co utratil, vrací domů a ten otec na něj mává. And we all know this story. This son chose to rebel at a young age and he chose to take his inheritance money and spend it on worldly things. Asi všichni znáte ten příběh o tom, jak ten syn si vzal ten majetek, co mu náležel od toho otce, odešel do města, tam to rozhýřil a pak se vrátil zpátky. And he had arrived at a place where he was miserable too, and none of that had, everything had let him down. A on taky byl právě v té situaci, kdy právě všechno utratil, teď nevěděl, jestli se může vrátit domů, byl úplně na dně. But the father was watching and waiting for his return. Saw him while he was still quite a distance away. I love that line. Mně se hodně líbí ta část, kdy tam je ten otec, že na něj doma čeká a úplně v dálce vidí svého syna a přesto na něj čeká a mává mu. And he ran to meet him there. He ran out to where his son A was. jakmile ho uviděl, tak se rozběhl za tím synem. Not to accuse him, not to stop him, not to refuse him. Ne, aby ho odmítl, aby ho zastavil, aby ho nařknul z toho, co udělal. But he ran to him to wrap his arms around him and welcome him. Ale běžel za ním, aby ho mohl obejmout a přivítat. And celebrate. A slavit s ním. That's the amazing love of God that we serve. To je ta úžasná boží láska, kterou tady můžeme zvěstovat druhým lidem. At the earliest sign of anyone's return to him, he is a good father, he is a loving father, and he's watching and waiting for them. A je to důkaz toho, že on je ten milující otec, který na nás čeká a mává nám. And he will run to them. A on on za námi poběží. And I think a part of that story that isn't talked about very much is the fact that it doesn't end with the party that's described. Já myslím, že ten příběh všichni známe asi, že končí tím, že on ho přivítá, mají tam tu oslavu, ale je to část, o které se moc nemluví. The father says, "My son has returned. Let's have a feast." Je tam ta část, kdy můj syn se vrátil, pojďme to oslavovat. But the story doesn't end with describing the feast. Ale takhle to nekončí jenom tou oslavou. You never get to go to the feast in the story. But the cool thing is, I think you have to read into this a bit, but the really impacting part of the story to me is that the father then walked his son the rest of the way home. Tam vlastně to končí jakoby tou oslavou, ale nejdůležitější část toho příběhu je to, že ten otec ho obejme a vede si ho domů. To me, that's a beautiful metaphor for our life as a Christian. Pro mě je to taková metafora, přirovnání toho, jaké to je být křesťanem.
The moment we encounter God and He runs to us to meet us where we are, the story of the rest of our life is that He then walks us the rest of the way home to His house. Je to něco jako když se setkáme s Bohem, tak už potom jdeme společně domů. And I just want to point out that at that moment I gave my life to the Lord, and I just want to point out that the faithfulness of those friends who had been working behind the scenes, in my life to just make sure I was safe, make sure they were covering me in prayer. A to byl ten čas, kdy jsem se stal křesťanem. Bylo to, když mě ty přátelé pořád zvali do toho sboru. I just want to point out that chtěl bych vypíchnout jenom tohle. My friends behind the scenes had been doing the work. They had been praying for me. They had been making sure I was safe. They had been consistently, even though I was turning them down, inviting me to church. Takže všichni ty přátelé, kteří mě právě zvali do toho sboru, kteří byli jakoby za tou oponou toho všeho, tak we'll move on. They got it. So here's what I'm saying. All of you here who are volunteering to help this festival, all of you here who are praying for each other and doing the work. Takže vy všichni, co jste tady, jako ti dobrovolníci, kteří se modlíte, kteří pomáháte s tou prací. Remember that there is a great prize. Pamatujte na to, že tady je skvělá odměna. The Father sees His children returning to Him. Protože Bůh vidí svoje děti a odplácí jim za to, jak se oni chovají dobře. How many of you were there last night? Kdo tady byl včera večer? There as in the Kutless concert. Tak na tom náměstí. I was there. Já jsem tam byla. We didn't do anything awesome. It was a supernatural love of God that compelled people to raise their hands and say, yes, I need Jesus to save me. My jsme neudělali nic speciálního včera večer, ale byla to právě ta boží láska, která přiměla ty lidi zvednout ty ruce a chtít se mu odevzdat. The Holy Spirit moves among the people and testifies of the glory of the Son, Jesus Christ. Duch svatý je právě ten, který je mezi těmi lidmi a dokazuje tu boží přítomnost. He directs people to return home. On pomáhá těm lidem, aby se mohli otočit a navrátit se domů. So today that's going to happen again. Takže dneska se to stane znovu. Because that's the kind of God we serve. Protože to je ten Bůh, kterému chceme sloužit. Every day, watching, waiting. Každý den nás sleduje. Running to His children. A čeká na nás a běží k nám. Ready to welcome them. Je připraven na to, aby nás mohl přivítat. And walk them the rest of the way. A aby nás mohl doprovodit domů. So keep it up. Takže prosím, pokračujte v té dobré práci. You're doing a great job. This festival is awesome. Ten festival je úplně skvělý. We play at a lot of festivals around the world, and this one is awesome. Musím říct, že tenhle festival je skvělý a to jsme hráli na hodně festivalech. A lot of them are not awesome. Hodně z nich nejsou tak bombastické. So keep it up. You're doing a great job. Takže vás chci hodně povzbudit v tom, co děláte, abyste v tom pokračovali. Thank you. Děkuji.